Jmenuji se Anita, je mi 14 let a tohle je náš track. Mně říkají Annie a je mi 14 let. Pocházíme z Náchoda, tu není žádná náhoda. Jmenuji se Míša, je mi 13 let a tady tu je náš svět, je. Nikdy není pozdě začít znovu, makat víc, začít žít, jedeme to spolu. Říkali nám fetky, ale tak to není, jsme jen holky poblázněný. Máma mi říkala, princezno, než jedeš po hádce, tak seber si tu nulu a padej do práce. Mě máma říkala, že můžu. Že prostě můžu. Tata mi říkal, že časy budou horší, Ale zatím se to jenom lepší. Rok 2015 před náma a 2014 za náma. Je vás Retrus! Dali jsme to taky? Zdraví vás Míša! Zdraví vás Míša! Anita na Facebooku a Anitka. Nějaká Annie Neymar! To vysvěhneš, Máma mi říkala, princezno, pochopte, než jdeš